Mezi největší módní novinky na jaro-léto 2014 patří hlavně černá barva, která se doposud vyskytovala spíše v podzimních kolekcích. A dále jsou to blištivé a metalické materiály, které patří zase naopak spíš na večírek, ale letošní léto je můžete nosit v podstatě i na den. Mezi další trendy, které můžete použít v podstatě z minulého roku, patří grafické vzory, pudrové barvy, především růžová barva, dále velké šperky, boty do špičky nebo objemné sukně. Nejvíc žensky budete nejspíš vypadat v vypasovaných liních, kdy zvýrazníte pás, vlastně ženskou siluetu. To vám umožní například objemná sukně, která je i letos velkým trendem.